Starec lidi, jak se vede, jak se máte, dneska další videjko o tady tom přístroječku krásném, který už jsme si ukazovali, ale neukázal jsem pořádně, jak se ovládá. Nebo hlavně jeho nastavení, že jo? Tak, tady mám proto danou věc, kterou si rovnou zapnu a můžeme si ukázat základy. Tak, já si tohle to přesunu kousíče, takže poprvé. Zapne se. OK. Dále tady máme místo klasického USBčka micro USB. Když ho použijem. Paráda, funguje, zapne se. Tak. A máme tady i kábel USB-C. Welcome, taky se zapne. Takže fungují všechny. Zatěžovatele nebo tak tam žádný dávat nebudu. Teď si to jenom na chvíli vypnu. Takže to chvíli dobíhá. Tak. Teď budu držet tady to spodní tlačítko třeba, jo? Naplno. Vidíte? English, reset. Teď jsem všechno teda zresetoval. Takže pokud já budu chtít kdykoliv jazyk změnit, tak stačí nejspíš podržet jakýkoliv tlačítko. Což si teď vyzkoušíme. Akorát koukám, že se to nepřepnulo do činštiny, v který to bylo originál. Šup, šup. Takže spodní tlačítko by tady taky fungovalo. Já tam schválně hodím tu činštinu ještě. Tak podržím tady horní tlačítko. A zapneme to do té činštiny. Jak je vidět, tak to funguje, jasný. A zase vypnu. A když mi to přišlo, tak místo té modré tam bylo červená barva, že? Tak podržím, zapnu. Dáme tam na ten restart. Je to v modrém. Dobře. A je to v angličtině. Zajímavý, zajímavý. Tady můžeme otáčet display dokola. Když se budeme řídit podle tady těch šipek, co jsou tady nakreslený, tak díl podržím. Display se otočí. Pokud bych chtěl otočit zpátky, tak zase podržím zpátky tohle tlačítko. To samé, když zmáčknu tohle tlačítko, tak se otočí na druhou stranu. A zase by se otočil zpátky. Takže já otočím znovu. Otočíme. A ještě jednou. Paráda. Tak a teďkon mám za to, když podržím delší dobu, tady to priv tlačítko. Ne, tak stačí jenom jednou kliknout, jo? Jo, takže jednou, když kliknu to tlačítko Prief, aby jsem si dostal prostě tady na tyhle hodnoty, co jsou tady vidět. A delší dobu podržím Next. Tak se mi tady ukáže jednička a Prief přepínám dobu. A tato doba je pro zhasnutí displeje, po jakou dobu se má jí vypnout. Takže já to dám na nula. Když dám Next znovu, tak mám tady podsvícení, neboli jas podsvícení, a jenom do pětky. Takže já si tam dám pětku, protože na to špatně vidím, že jo. Tak dáme next. Tady je centigrade, to nevím, co vůbec je přesně. Fahrenheity já nechci, takže centigrade. Nevím, proč tam nejsou stupně, nebo napsáno jenom Celsium, nebo něco takového. Tak zase next. A tady si vyberu Color. Krásné, že jo? A tady je černá barva. Zase Next. A tady vybírám barvu písmenek. Černá asi nebude vhodná. Dát červenou, žlutou, modrou. Žlutá, zase nějaká modrá světla. A tady je bílá. A já si nechám bílou. A teď dlouze potřebuji Next.
A je to hotový, je to nastavený. Takže teď už se mi nebude vypínat display. Tak tady Next se může mít, hele, dokonce mod Samsung se mi tam ukázal, unknou. Nevím jako přesně, ale ta nabíječka Samsung rozhodně není. Nevím, co se tam zmýlila, nebo co to mělo být. No a tady ty hodnoty, ty já už vám přesně nepovím. Že ty já sám nevím. Jak fungují? Tady to asi by bylo vidět, když bych tady za to dal nějaký zařízení, kolik si bere nejspíš. Tady nějaký křivky. Modrá budou ampéry teda, žlutá budou volty. Neboli napětí a proud, že jo? A už jsme tady zpátky. Dobře, já si myslím, že tohle k tomuhle stačí. Doufám, že jsem to tak nějak popsal srozumitelně amatérsky, protože jsem amatér a všechno dělám amatérský, takže toto musí amatérsky stačit. Pokud chce někdo víc, tak ať otravuje někoho jiného, třeba Killeroze. Ten bude určitě rád, že ho každý bude otravovat a všem to vysvětlí parádně. Takže se mějte fajn, díky za shlédnutí, mějte se dobře a zatím čau čau a mějte se fajn.